potřebuji o sobě prakticky neustále, ale pomáhá mi zkušenost, pomáhá mi chuť se učit nové věci a odvaha riskovat. Navzdory mínění vedení společnosti Google jsem si prosadila prakticky dvě věci. Tou první bylo vůbec otevření české pobočky a druhou velmi zásadní věcí je kontinuální vzdělávání primárně v oblasti měkkých dovedností, které jsou a budou velmi potřeba. Co mi dalo a zároveň vzalo 7 let života v cizině? Dalo mi 7 let fantastické zkušenosti. Vzalo mi 7 let, ale hlavně jsem pochopila, že v Čechách se žije fantasticky a že máme to obrovské štěstí, že žijeme v jedné z nejlepších zemí na téhle planetě. Jestli přemýšlím o tom, kdo po mně Google převezme? Samozřejmě, protože každý dobrý lídr vychovává své nástupce, a já mu popřeji, až ten okamžik nastane, aby si to užil tak, jak jsem si to užila já.